Hlavní pražské nádraží se má do budoucna radikálně proměnit. Hlavní město spolu se správou železnic vybrali vítězný návrh na jeho rekonstrukci. Autorem je studio dánských architektů. Studie počítá s úpravou odbavovací haly i revitalizací okolních sadů. Práce mají být na 2 miliardy korun. Vstupní brána do Prahy. Takto by měl do 8 let vypadat příchod k hlavnímu vlakovému nádraží. Z té budovy bude odstraněna ta střecha a přední fasáda. Já doslova říkám, že té budově zvedneme pokličku a uděláme na ní novou sjednocující střechu, která právě překlene i ty výstupy z metra. Současnou odbavovací halu má zastřešit obří dřevěná konstrukce. Zpřehledníme, prosvětlíme, zatraktivníme celý tento prostor. V dnešní době je velmi složité najít cestu z metra nahoru. Je zde množství bariér v podobě obchodních jednotek. Ten vítězný návrh si s tím skvěle pohrál. S otevřeným prostorem počítali i další návrhy. Porota ale nakonec vybrala právě projekt z Dánska. Střešní konstrukce navíc přímo naváže na novou tramvajovou zastávku. Koleje povedou přesně v těchto místech a cestující se tramvají odtud dostanou přímo na Václavské náměstí. Proměnit se mají i nechvalně proslulé vrchlického sady, které získaly přezdívku Sherwood a kde denně zasahují policisté u potyček bezdomovců nebo drogově závislých. Kupinka feťáku a jeden tam máchá nějakou pistolí. Je to vlastně jenom jako nebezpečný prostor, je nepřehledný. Je potřeba revitalizovat stromy, vlastně celý to území. Přitom v minulosti bylo nádraží chloubou metropole. Před 150 lety doplňovalo budovu jezírko s vodopádem. Od 70. let pak rušná magistrála. V současnosti halou denně projde na 90 tisíc cestujících. Do budoucna by jich mělo být podle zprávy železnic až 200 tisíc. Kristýna Klovrátková, Česká televize.